Teď je 8:50 ráno a právě jsem vyšel z domu, mířím na vysokou školu a před sebou vidíte železniční stanici. Na mé pravé straně je hodně dopravy. Takže tady je hodně dopravy. Sestoupil jsem z hlavní silnice a jdu po tomto chodníku. Půjdu trochu dopředu. Jakmile půjdu trochu dopředu, najdu železniční stanici. A Salam tam šel v 13:00. Pojďme to zjistit. A tady ve 13:00 bylo něco velmi rušivého, co Atis a LME. Tady mikrofon není moc jasný ve 13:00. Co říká mikrofon? Nepochopíte. Ale z vašich uší vylezou brouci. Nevím, proč používají tak nekvalitní mikrofony. Měli by se zbavit těchto špatných mikrofonů. Mohli by nainstalovat několik dobrých mikrofonů. Nebo mluvit pomaleji, abychom to mohli slyšet. Nani? और YouTube and Facebook social media. Sorry? না না আমার বাসা বেনাপোলি আমি নেটে এখানে ওকে থ্যাংক ইউ A v tom je spousta šumu. Uvnitř vězení jsou lidé, které nepouštějí ven. Ti, kteří byli venku, se snaží dostat dovnitř. Výsledkem je, že je tu zácpa. Takže žádné dobré řešení není. A ti, kteří jsou venku, možná nedostanou místo a ve stresu se snaží rychle vstát a kvůli jejich pozici se zácpa ještě zvětšuje. Přesto jsme se snažili je rychle odvést, protože tady nebudeme dlouho. Dobře, takže jsme se sem dostali přes velký dav, bow, a hned poté začíná hra. Poté vám poskytnu kompletní odpověď ve videu. Sledujte to s námi v klidu, tímto způsobem.